Ty vogo, no to si děláte srandu. Ahoj, jsem Maki a vítám z dalšího Robloxu tady s Fendou. Čau. Dneska tady máme po další době nějaký zábavný park. Co se budeme, ještě máme léto, takže to musíme ještě aspoň nějaký projít tady v Robloxu, protože vlastně tenhle ten rok jsme asi žádný ještě neprocházeli, tak aspoň tentokrát. Ale ani v realitě ne, kurňa. Taky pravda, to nevadí. Máme tady krásný vstup. Epic Move Ride. Vypadá to velmi dobře. Nicméně, no. To Maki neví, tohle je Universal Park. V tom parku jsem byl tehdy, když jsem byl v Japonsku, a vypadá to, že to je hodně podobný tomu. Super. Strašně důležitá věc pro mě. Vlastně úplně zbytečně. Ale chápu, že tady asi na začátku všude jsou samý kina. Tak to nás nezajímá, kdyby dál. Právě, taky mi tak přijde, že tady jsou samý jako tady stage, že tady jsou, že chceš něco koupit? Ne, asi ne, co? Nemám Robuxy. Takže ne. Dobře, už vidím horskou dráhu. Co tam máš? Jídlo. Můžu si dát něco? Jo, to máš za peníze jako z té hry, že jo? Můžu si vzít maximálně tak sodu. Je možný, že za každou tu atrakci, kterou my projedeme, třeba dostaneme nějaký prachy, tak můžeme jít... Tuhle zelenou. Dobře, tak jo, jdeme na první zelenou. Comic Book Block se to jmenuje, takže to bude něco jako se superhrdinama jako z komiksu asi? Já nevím, ale nevím. Je to první, co vidím, tak do toho chci jít. Kudy se tam jde? Vůbec nevím, předpokládám, že asi... Tam je toto, nevím, Meltdown, to je comic Meltdown, shop, ne. Web Adventure. Ne? Že bys to tady... Jo! Tudy? Gamma Meltdown Coaster, to je ono, ne, to je Exit, Maki, tady. Tak jo, nevím, proč je tady vepředu jenom... Become a mechanik, aha, že můžu být mechanikem, nebo to fakt nechci, no. A nebo samozřejmě si myslím, že to koupit, když budete hned na řadě, a ne, že si tady tohleto projdem. Ne, že ne, jako mě já to baví to... celkem procházet, ale občas to otravný, když je to dlouhý. Ale co se bude, myslím si, že to každý zná třeba i na blbým tobogánu. No to je hrozný vždycky, to bude vždycky uschneš ještě předtím. Jo, je ti pak zima. Jdeme dopředu. Jo. Tak jo, jdeme dopředu. Jedna. Jo, a jinak. Kam se koukneš, tak tam koukáš. Fakt? No. Ne. Kam dáš myš, no. Pardon, no. Takže máme to trošku temný na začátek, tak jsem zvědavá. Já doufám, že to bude stát za to, protože co si budem, hodně často jsme v nějakých takhle parkách. Byli tady v Robloxu, už hodně jsme jich vyzkoušeli a sem tam se vždycky něco najde, co se nám jakoby nelíbí. A takhle to vypadá celkem zajímavé. Trošku mě mrzí, že tam není hudba. Jo, je. Jako jo, ale něco dramaticky. Já si to pojdám víc na hlas, protože... Tak to a celkem mega i dobrý pohled si myslím, že je. Že jo, to není, že furt musíte to myší jako nějak hejbat nebo takhle. Už se z toho dělá blbě. Jo, teďka tahle ta byla ošklivá. Fuj, tady bych se bála vždycky, že bych dostala hlavou. To jsem měla snad v každém parku, když prostě pod něčím jedete nebo hned vedle sebe máte druhou tu dráhu, takže prostě si dáte jako hlavou nebo nohama. Nebo jak to dělají lidi, kteří měří třeba 2,10 m? No, tak asi jedaj doprostřed, no, nebo nevím. Tak jako, na tohle to bych si klidně ráda sedla, nebudu kecat. to je fakt pěkný, fakt ale tohleto. Fakt mega, jako... mega hezký. Jo, teď už se jako... mi trošku dělá blbě. Docela bych jel jako do nějakého akvaparku, zase jako nějaký zabavního parku, ne, že ne? Jako, jo, ale jen to třeba příští rok. Možná. Bylo to teda celkem jako rychlý, ne, že ne? Jsem čekal, ale že bylo to dlouhý. A kdy to bylo dlouhým? No, jako jo. Jinak já už teda koukám na nějaký další jiný atrakce, kam bychom teda mohli třeba dál. Ty kráso, tak to je ten zábavní park, celkově koukám, že je docela dost velký. Jo. Maki, on je tady a reálně... Můžu vystoupit, jo, už teďka. Jo, dobrý. Je tam hrad z Harryho Pottera. Myslíte, že to bude stát za to? Já mám Harryho Pottera teda ráda, ale já nevím, někdy vždycky, když mají různě jako daný, různý... Ale máme tady fotku! Jsme tam? Tady nahoře! Jo! Tamhle. Počkej, foto edit? Jakože jsem si to klikl a jakože se mi to uložilo? Nebo jak to mám jako... Jo! Fotky máš dole! Dole máš fotos, můžeš si na to kliknout a... Ježiš, to je divný, tak to asi vyscreenshotuju. To je dobrý, Ježíši Maria. Dobré, kam jdeme dál? Já jsem koukal na comic mapu. Shop. Tam je něco se Spider-Manem. Tam je něco se Spider-Manem. Krása, tady dokonce koukám, jaký mojde jsou potom nějaký něco se zombíkama a podobně. Jako, dobře, to bude zajímavý. A tady máme Spider-Mana. Do toho jdeme na to, jo, to je tohleto Web Adventures, to jsem někde, počkej, že 19 minut budeš čekat, no tak to doufám, že ne. Ne.
protože bych nechtěl jako 19 minut fakt čekat, no. Jako taky ale ne. Tohle je zrovna to, co jsem právě někde viděl, že by tam právě měl být snad i nějaký udělaný jak cutscény nebo něco takového, což vypadá prostě super. 17, ty vogo fakt, že jo, 17 minut, ale počkej, já jsem tam lezla. Já taky, no tak uvidíme, možná jako, že 17 minut půjdeš, to mi neříkej. A že jsme v kuchyňský... Ne, to není kuchyňský, to je, že jo, noviny, jo, Daily teďka Bugle. To, teďka to si vlastně zvonilo, nebo zvoní, no. Svědí mě v oko. Přesně. Víš, jo, a Vojdej, fakt čekaj. Ty vogo, no to si děláte srandu. To je poprvé v životě, co to takhle vidím, že to opravdu tak reálně je udělaný. Kolik je ten skip? Dá se to spíš jako vrátit z park? Jo, dole vlevo je park. Takže chceš se portnout do parku? No, že bychom se jako vrátili třeba za chvíli. Jako, nechci říkat, ale za stovku můžeš dostat, jako na celý jeden den můžeš jako mít ten express. Jdeme do parku, sem možná zajdeme za chvíli. Je tady spoustu atrakcí, ale Svendu jsme si řekli, že bychom mohli tady, vidíte takhle vzadu tady tu černou horskou dráhu, tak chceme zkusit samozřejmě to nejlepší, že jo? A to největší. Ještě bychom se chtěli teda podívat na druhou stranu, což tam je zase, ježišmana, něco se zombíkama, nějaká horská dráha, ale to je celkem dál, takže tam si zajdeme pak. Takže jdeme sem. Tady nic. Ale to je hustý, jak tady máš udělaný ty dveře přímo jako do judovského parku. Ha, tady můžeme čučet na lidi, jak jezdějí. Myslím si, že by nás to i vohodilo. No to jako určitě, že jo. No a kam teď? Kudy musíme jít? Hele, já bych řekl, že bude, počkej, co to je? Thunderfalls Terrace, tam asi ne, takže budeme asi spíš tudy. Asi a tady už máme dinosaura. Já se podívám radši na mapu. Dobře. Na mapě... Jo, River Adventure, jo, kousek, ještě kousek půjdeme tudy. O, tady máte rameno, zajímavý, jako letadla. To je taky hustý. Cool. To se možná teďka podíváme, jak to pojede, jako dobrý. A je, jako tady točí do kolečka, ne? Jenom ti točí do kolečka, ano. Cool. Okej, okay. A tohle to je ono? Ne, ještě dál. Ještě dál. Jako, co si budeme tyhle ty atrakce, já mám teda ráda třeba, já nevím... Co je Extreme, K2, to je úplně jedno. Ale občas se stává naštěstí, nebo nevím jestli jak u nás v Česku, jdeme sem? Tady. Jo, je to ono. Tak nevím jak jako u nás v Česku, ale asi se to taky stane. Ale jako hodně často třeba v cizině, že tam jsou nějaký, jak to říct, špatně umístěný, lítá to, hýbe se to, na to bych rozhodně jako nevlezla. Co si budem vždycky, když jsme někde, jako i v Česku, tak vždycky koukám na tu stabilitu té atrakce. Jinak tam nevlezu. Tak jo, jsme tady. Jo, asi tudy, předpokládám taky. Jo, jo, jo. 4 minuty. A bylo tam napsáno snad, že 5 minut. Teď už 4. 4 minuty, no. A je fajn, že ta postavička opravdu jde za tebe, že jde to nemusíš. Nemusíte to dělat, ano. Asi to je možná no. Tím, že tam jsou ty 4 minuty, ale chápu, teda nebo, jo, tamhle vidím lidi. Chápu, že jak je to dlouhý, tak aspoň vlastně nejste tak rychlí, jak vy byste jakoby šli. Že fakt to musíte jít poctivě, co si budeme každý tady podlejzá, že jo. Když tam nikdo není. Teďko tady hlásej jako security, že prý se stala nějaká chyba někde, nebo co? Hustý. Hustý, hustý. Má to dělat jako v realitě, jo? V realitě, hustý, že? No. Hustý. No tady se budeme se teda chvilku počkat, ale já nevím, já bych řekla, že tam celkem dost lidí vždycky jde na tu atrakci. Budem doufat, že teda s Vendou to budeme mít jako spolu, ne že třeba najednou to skončí u mě a Venda už tam nebude. No to bych byl naštvaný. Já taky. No to vždycky já tam můžu počkat jako ten týpek, vidíš, on tam nejde nikam. Krása, já už tady čekám na Vendu. Až vyleze, až ho taky propustěj a budeme moci jít spolu. Já daleko moc nepůjdu, že tady to hned to jakoby někam zase vás to pošle, tak uvidíme kam. Vendo, pusťte mě tam taky. Dobře, chvilku. Mě se to načítá, nevím proč. Jo, mě taky, už můžeš. Dobrý. Jo, tak jdem. Jdeme spolu, doufám, že tady už žádná nebude line, kde budeme muset čekat. To by bylo to nejhorší, co může být, kdyby tam byla ještě tyjo, tam no, něco. No. Bylo by to nejlepší, kdybychom si jenom sedli a čus a jeli. Jo, dobrý. Tady už se jenom jakoby víceméně vybereš, kam chceš, takže půjdeme sem. Jo, jdeme. Tak? Na dvojku. Nebo jsi dozadu úplně? Ne. Nebo jo. Tak jo. Už by to mělo za chvilku přijet, už tady máme ten velký, vlastně, co to je? Raft? Dalo by se no, říct. Raft, máme připravený raft. A mělo by to sem už doplout, krása. Teda nevím, pro kolik místo je. Pro 4, ty vogo, tady jako je ťupek strašně moc. No, je hrozně ťupek, no je to taky zvláštní, ale 4 se tam vejdou úplně ideálně, no. No asi jo. Samozřejmě bych si chtěla sednout jako doprostřed.
Nevím, kde sedím. Já jsem na prostě. Jo, já jsem na kraji, to nevadí, to vůbec nevadí. Vyskoč ještě, ještě vyskoč. Ne, radši sedím. Ještě mě to, ne to, ještě si nesednu a bude to v háji, což bych jako nechtěla. Dobře, můžeš se podívat doprava nebo doleva? Jako lehce. Jo, já jsem myslel, že ta kamera se bude hejbat s tebou, tak bohužel ne. Bohužel ne, koukáme dopředu, myslím si, že to bude dobrý, jako je to hezky takhle úplně celý zelený a tak. Takže jedeme. Jako, věřím tomu, že tam na nás někde budou asi útočit nějaký dinosauři. To by bylo hustý, to by se mi líbilo. To by bylo jako vůbec hustý. Nevím. Byl zážitek, že prostě jenom tam něco vyleze na vás, nebo tak jo. Tak uvidíme, zatím to jaký lážo pláže pomalu, ale ono se to trošku rozjede. Je škoda, že nemůžete aspoň trošku oddalit tu kameru, abyste viděli toho víc, ale zase chápu, že chtějí udělat ten jenom, že koukáte těma očima. No jasně. Jurský království. Myslím si, že asi nezáleží na tom, jestli jste někdy viděli nějaký film, jestli Jurský park nebo Jurský svět. Myslím si, že dinosaurus jako dinosaurus, že to je hezký úplně jako ve všech ohledech. Teda nechtěla bych to potkat. No, ještě by ti to zašláplo. Jako jo. Tady už máme další, to je Stegosaurus Springs, nějaká lokace. Tamhle se dokonce tahají o nějaký maso, vepředu vlevo, teďka, okolo někdo. Ježiš, a jo, já jsem si říkal, kde? Nom. Tady máme nějaký vodopádík, tady byl teda nějaký výstřik, myslím si, že bychom byli asi ohozený vodou. Ano, tohleto. Yeah. Jo, on tam vylezl. Jo. Ok, tady máme nějakou klec. Nebezpečí. Proč tam je děura? Jo, tady lehce, no. Nebezpečí. A tady je kára, nebo raft. No, raft rozbo- jo. Dramatické, celkem dobrý. Hustý, jak to takhle udělaný. Tady v obědem, takže teďka už někde na nás něco asi možná vyjede. Yeah. A tady se to hejbe. Ok, drží cool. To tam, ale hustý. Oh. Černo. Se červeně svítí. Tak jo, no, čekám, kdy fakt před to něco přeskočí. Tady máte úplně díru. Jo. Oh. Ano. Hustý. Chtěl si kousnout. Jako jo, no. Nemají to moc dobře zařízený. Já něco slyším. Jo, jsou to takový divný zvuky, nemůžeme se podívat dozadu, což je možná dobře. Ale jo, je, hustý. Mega cool. Trošku si připravujeme, kdyby jsme byli někde a byli by tam jako vetřelci, pokud jste viděli nějaký film s vetřelcema, s nějakou kosmickou lodí, tak tohle je přesně takový to přepadení ze zhora. No ale teďko... Jojojoj! Mega cool. Škoda, že to není víc nahlas, ty různý zvuky těch dinosaurů, to by vypadalo asi mnohem lépe. Ale je to takový pomalý, prostě jako, že si to fakt máte užít nějaký, jako by dalo by si říct, ne že příběh, no trošku jako asi jo, že to je jako zničený a tak. Já teďko čekám, kde na nás ještě něco vyskočí. Co je? Je to v místnosti, je to vevnitř. Hustý. A my jdem dolů? Jo. No a tady jsme je pohodili. Cool. Asi bych tam byla u toho zábradlí a chtěla, aby mě to pohodilo. Jako vážně? Jako fakt, osvěžení, chápete? Kdybyste tam byli ve třicítkách, to by bylo úžasný. No jako to je pravda, no. A tam už před náma jedou další zase. Jo. Mně se to líbilo. Nebylo to úplně jako atrakce, ale bylo to hezký. A vlastně tady by se stejně někde měla nacházet ještě ta horská dráha černá. Černá? No. Počkáte, já teď koukám na mapu. Jo, to je pravda. Protože Jurassic to jsme viděli, Oster. ale jakoby nebyli tam. Já, měl bych vyskočit asi, co? Dobrý. Dobré, musíme to někde najít, no. Ha, máme tady fotku. Máme? Uložila jsem si, jsme úplně vzadu, což jako vůbec není škoda, ale no, sedíme tam jak dva joudové. Jak jinak. Ano. No ale kouknu teda na mapu, tady ten Kingdom Flyers, to zatím jako nechcem. Ale jak se dostat do té nový jiný lokace Jurassic Kingdom, to teda teď nevím, ale nějak na to přijdem. No, možná jestli to, já vím asi. Pojď za mnou, kde seš? No, já se vracím v pohodě. Kdyby to šlo, tak bych běžela, ale bohužel to jako nejde. Nefunguje, no, taky to určitě zaplatí, že jo? Podle mě, když půjdeme tady tudy dovnitř, tak tam můžeme projít právě do té dané lokace. Tak uvidíme schválně, jestli nás to někam portne na správné místo nebo ne.
Tak to asi uvidíme. Hele, máme to tady. Ale Research Laboratory... Tady, Jurassic Coaster, to je ono. To je ono. Tady máme jakože šatny. Šatny, skřínky, jasný. To je cool, si bude líbit. Jo a ne to, není fronta. Jo, protože to ale musí to, nedá se to přeskočit, nedá. Já jsem to taky zkoušel jednou a bohužel prostě nepustí tě to, no. Aha, teďka si to musíme obejít. No nevadí, no, tak chvilku. Ale už jsme tu, ne? Jo. Ježiš, ještě taková dlouhá ještě, doba. Ty vogo, až pan dozadu musíme, ty vogo, hustý. Kam bys tentokrát chtěla, zase dopředu? Jo, dopředu, ať máme hezký fotky. No a tam jsou teďko lidi, že jo? Tak doprostřed. Nebo... Ne! No tak, aha, ale tak jo, tak jdem sem. Pojď. Tak. Co? Jak tam chtějí, taky ne. Ale ne, my pokusíme se tam být dřív. Přesně tak. Vendo, buď připravený. Jsem připraven, no má drž Včko. Držím. Vážně tam je nějaká holka na vozíku? Vážně si to spíš někdo koupil, pár ten vozík, takhle bože můj. Dobrá. To nedává tak jdem smysl. Na to, Maki. Jsem ready, doufám, že se to otevře co nejdřív. Pojď doprava. Jakoby tam, jo, jsem tam. Ne! Jak tak jako já budu za ne. Tebou. Smula, zůstaň ne. Tam. Ne, zůstaň tam. Užij si ne. První výhled. Jseš tam? Jo! Jseš tam! Keci! On chtěli... odešel, protože jeho kamarád tam není, že jo? Dobrý. Máme s Vendou randíčko. Oni si totiž mysleli, že asi odejdem, že když tam ty nejsi, asi že jo? Jo. Oh. Hold, já bych přežila to druhý místo i. Myslím si, že tohle to bude takové hodně, hodně ostré, rychlé, takže super, to bude takový jako zase blitínko. A zjevně tady pojedeme, tady dinosaur, je to byla zrovna Blue, budeme tady někde. Ne, zase se něco posralo. Jo, nějak vypadla elektřina nebo cože to. Ajaj. Mm-hmm. Ano. Voda je venku. Jo. Hustý. Nás to úplně vystřelilo, cool. Celkem mě zajímalo, kde je ten foťák. No, já chci říct, že Maki hlavně pak se usmívej, jo. Já jsem to chtěla říct taky. Nikdy se mi to asi nepovedlo, že bych měla nějakou hezkou fotku na nějaký takovýhle atrakci, fakt ne. To je pravda, no, hlavně nejhorší je na tom, že oni tě potom za to ještě chtějí zacálovat hromadu peněz, že jo? Jo, a to tam jo. Vypadá, že jak dement. Asi to bude hodně rychlý, ale hustý. Ještě zrychlujem. No, tak máš tady takový looping nahoru. Hustý. Fuj, tak tohle by bylo hnusný teda. Vzhůru nohama. My jsme v té kde jsou oni tady. Bohužel si to nemůžem víc prohlídnout, protože nemůžu otočit tu hlavu, což je škoda. Ale to nevadí. Jako jo, ale vypadá to dobře, tyjo. Hustý. Cool. Ano, je. Yeah. No, jako je i dlouhá, což je taky jako dobrý. Že jako když už tam třeba čekáte, tak to za to stojí. Přesně, jsme na konci. Krása. Oh. Mohlo to být jako delší, jako. Ježišmarja, pro Vaška by mohlo být všechno delší. Hezky vrčí, hezky vrčí. Jo, ještě s náma jde, jo. Ještě s náma jde, no. Sem už dál se nedostane. Ježišmarja. Ježišmarja, protože nedostane, já ti dám, že ne. Trošku jsem se lekla, upřímně, nebudu kecat. Takže jsme na konci, oni tam furt čekají. Ne, ne, oni už odjeli. Jo. Bože. Jo, oni tady jsou, takhle oni nás mávali, že jo. Nás jako vítají, nebo jakože... Jo, jo. Když to je hustý. Top, jak to je udělaný. Tak. A je fotka. Tady. Ta je hezká. Mám to tam, kliknul jsem si to tam, taky, líbí se mi to, jak tam hezky jsme. To je hezká. To je náruh hezký, že pak si takhle ty jako fotky můžete uložit. Jo, jo. No a když se takhle podíváme na tu mapu, jo, tak my jsme v tom areálu, musíme víc toho areálu. Já bych dal lomeno na ten park, tam jde jí zase dole. A já chci ještě vidět minimálně, nebo já nevím, jak do toho to je jaký dlouhý video, že jo, to je úplně hrozný, že jo. Já to zkrátím. Ale bylo by super, bylo by super, kdyby tam jsme ještě viděli, že jo, ten Harry Potter park a vlastně si co s těma zombíkama, to by bylo skvělý. Jo, jako jo, no. Nebo to uděláme na dva party? No je to na tobě klid, jo. Možná jo. Chtěla bych vidět i toho Spidermana, ale tam holce se musí fakt čekat, takže my si asi jdeme tam stopnout a budeme čekat. Ale já si myslím, že takhle bychom to mohli ukončit, protože asi takový ty největší dvě atrakce jsme viděli a na další tři se vlastně jakoby... Tři a tři vlastně. Jo, chystáme, chápeme se. Takže tak,
nějak se mi to dlouho i načítá, což je divný, to vůbec nevadí. Já doufám, že se vám to líbilo, možná mi napište do komentářů, která z nich se vám líbila nejvíc a na kterou byste chtěli jít vy. A já teda na všechny klidně ještě třikrát, takže tak. My se uvidíme příště. Mějte se hezky a čus. Čus.